Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 4. srpna. Litoměřická farní charita otevřela poradnu pro handicapované. Soutěžte se zpravodajem města Štětí v turistické poznávací soutěži. Rozpustilý letní čtvrtek v Litoměřicích, tentokrát z papoušky. Litoměřiští skauti se užívají tábor v přírodě. Víte, že v Litoměřicích nově funguje poradna pro handicapované? V domově na Domském pahorku ji provozuje farní charita. Lidem se zdravotním postižením tady pomáhají najít zaměstnání. Poradna vznikla díky Evropskému sociálnímu fondu a Ministerstvu práce a sociálních věcí. Myšlenka to byla určitě paní ředitelky farní charity, paní magistry Karoliny Vankovské. A ta v podstatě tomu dala impuls, celý to připravila, v podstatě i žádala o tu dotaci, takže to celý vlastně zajistila. A potom si nějakým způsobem zajistila i realizační tým, který vlastně ten projekt realizuje. Podmínky pro vstup do projektu jsou víceméně jasně daný. Týká se to osob se zdravotním postižením a musí mít uznaný invalidní důchod od okresní správy sociálního zabezpečení v režimu vlastně 1. až 3. stupně. U toho 3. stupně už potom samozřejmě závisí na míře omezení. Tam je to pak limitovaný nějakým stropem, ale každopádně toto je podmínkou pro vstup do projektu. Poradně se kromě jiného snaží klientům dodat tolik potřebné sebevědomí. Pracuje s nimi psycholog a mohou využít také služeb právníka. Farní charita jim navíc jako bonus připravuje relaxační aktivity. V podstatě snažíme se klientům zprostředkovat i takové aktivity, u kterých se uvolní, kde nemusí vyplňovat nějaké tabulky a testy a různé věci. Takže jim připravujeme například možnost navštívit solnou jeskyni, která je součástí domova pro seniory, přímo tady v areálu. A tím chceme vlastně docílit toho, aby se cítili uvolnění, aby se dokázali třeba navazovat kontakty, začlenit se do společnosti a aby to nebylo tak upjatý. Poradna pro handicapované vychází z toho, že práci, která baví, může dělat úplně každý. Ačkoliv jsme postižení tak, že něco v tom životě dokážeme a že se nesmíme bát něco udělat, vrhnout se do nějaké aktivity a najít si zaměstnání a být nějak užiteční pro společnost i sami pro sebe. Poradna je otevřená každý všední den od 7:30 od rána do 16:30 odpoledne. Ozvat se jí mohou i potenciální zaměstnavatelé. Aktuálně je v Litoměřicích bez práce přibližně 300 lidí se zdravotním postižením. Nová poradna je šancí, jak to změnit. Informační centrum ve Štětí si připravilo pro aktivní i pasivní turisty poznávací fotografickou soutěž s regionem Štětsko. Ve zpravodaji města Štětí naleznete fotografie zajímavých míst na Štětsku a vaším úkolem je samozřejmě lokality správně identifikovat a zapsat do soutěžního kupónu, který si ze zpravodaje vystřihnete. Pochopitelně všichni tady v regionu určitě znají klasicky jeskyně Mordloch a Sedm chlebů skalní útvar, takže jsme trošku z těch míst vybrali takový netradiční a ne úplně tak známý místa. Zase na druhou stranu si myslím, že pokud čtenáři poznají ty místa, vydají se na ně, tak mají třeba dobrý výlet na sobotu, na neděli, třeba i na nějaký další čas. V prameništi vyvěrá několik silných pramenů, údajně kojenecké kvality. Po roce 1989 prameny úplně vyschly, ale po několika letech se voda vrátila, aby tvořila stálý a vydatný přítok Obrtky. To je základní charakteristika prvního soutěžního místa. Můžeme možná začít takovou malou nápovědou o tom jednom místě, jak jsem mi říkal, nejsou to tolik známá místa. Takže teď jsme na takovém prvním zákoutí, které možná úplně ne všichni mají prošlapané a znají ho. Je to nedaleko Štětí, samozřejmě velkou nápovědou je blízký zámeček, který dřív vlastně fungoval jako klášter, a což je i v tom textu je Jeptišky, kdy se tady bývalo teda víc vody, rozhodně určitě, a údajně tady Jeptišky jezdíval na lodičkách a trávili tady volný čas. Ještě napovím v tom duchu, že pochopitelně je to soutěž regionu Štětsko, což znamená, že se nejedná pouze o Štětí, ale o ten vlastně celý region, který začíná v Sukoradech a končí, dá se říct, na jedné straně v Počeplicích, v Něvicích a v Račicích. Takže ten průsečík je opravdu veliký a
třeba jedno to místo je někde tady v těch končinách. Na soutěžní fotografii číslo 2 naleznete barokní stavbu, která je spolu se sousedním křížem chráněnou kulturní památkou, pocházející z roku 1837. Stojí na kdysi významné cestě. Kde tyto objekty můžeme najít a jak se takovým stavbám říká? Určitě je ve vícero obcích, než jenom v této, a sloužila především, nebo tato stavba sloužila v těch letech dávno minulých k ohlašování požárů a k ohlašování důležitých situací, dalo by se říct, které se v té obci děly. Byla na dobře viditelném místě, i tato je na dobře viditelném místě. Další soutěžní fotografie jako sloup náboženského významu, kamenný mostek nebo jeskyně se zvířecím jménem, stejně jako soutěžní kupon, už hledejte v prázdninovém vydání Štětského zpravodaje. Na konci prázdnin, to znamená na konci srpna, dojde k vyhodnocení soutěže a podle odevzdaných lístků, samozřejmě kolik bude soutěžících, tak buď nastane losovací akt, kde se vylosují výherci zajímavých cen, které budou samozřejmě spojené s turistickým ruchem, a nebo pokud bude těch správných odpovědí méně, tak samozřejmě ty výherci budou osloveni a ty ceny obdrží. Takže nic složitého, kupon vyplnit, přinést do informačního centra a potom očekávat na kontakt, který bude uvedený nad kuponu, kdy se můžou buď to dostavit pro ceny, anebo na ten samotný losovací akt. Poslední červencové rozpustilé letní čtvrtky byly plné papoušků. Do Litoměřického kulturního a konferenčního centra je přivezl Radek Jareš, tentýž člověk, který před časem dětem zprostředkoval seznámení s životem sov. Exotickými ptáky bylo inspirované celé odpoledne. Papoušci měli hlavní roli i v doprovodném programu. Dneska jsme zde měli opět zvířátka, byli to papoušci, dozvěděli jsme se něco o jejich životě. A nyní probíhá program s kouzelníkem, takže myslím si, že účast je příznivá, dětí přišlo poměrně dost, letní čtvrtky vypadá to, že jsou stále oblíbenější, takže to nás těší. Dílničky byly dneska tematicky zaměřené na papoušky, a takže děti si vybarvovaly a vlastně vyráběly si papoušky a setkalo se to s velkou oblibou. Po představení papoušků následovalo vystoupení kouzelníka. Děti svými triky a čarováním bavil Radim Šoch. Neméně zajímavý bude i příští rozpustilý letní čtvrtek. Na děti čeká parádní mejdan a také pohádka s živou hudbou. Příště, jestli můžu pozvat na příští čtvrtek 6. srpna, tak to nás čeká animační program, kde děti od 5 hodin si zase zaspívají, zatančí a zasoutěží. A od 6 hodin potom je čeká pohádka Malého divadelka Praha, manželů Anny a Rostislava Novákových, a bude to pohádka o Palečkovi, která bude doprovázena řadou písniček s kytarou a flétnou. Další zvířátka plánujeme na 13. srpna a budou to tentokrát dravci. Dokázali byste v přírodě rozdělat oheň a pod širým nebem na něm uvařit bramboračku? Skauti a skautky z Litoměřic to umějí. První dívčí oddíl, do kterého se během jeho 30leté existence začlenili i kluci, to zvládl na jedničku na tradičním táboře ve Stvolínkách. Členové oddílu mají účast na něm za odměnu. Vaření oběda je součástí celotáborové hry a proběhlo v rámci takzvaného zálesáckého dne. Teď zrovna jsme ve fázi, kdy teda kopají ohniště, zabezpečují ho kolem, takže nosí kameny, připravují si dříví, pak si přijdou do kuchyně nafasovat kotlík s potravinama a rozdělají oheň a vlastně měli by začít vařit. Hodnotí se, jestli vybrali správné místo, bezpečné místo pro to táboření, jestli vybrali místo, které mají třeba v dosahu vodu, mají v dosahu dříví a tak dále. Hodnotí se spolupráce v té družince, jestli to nedělá jenom jeden,
na ostatní, tam prostě jenom tak zevlují, takže zapojení všech členů, což samozřejmě závisí na rádci té družinky, jak se to zorganizuje. Hodnotí se potom chuť toho jídla, hodnotí se oheň, jaký vytvořili, a hodnotí se potom úklid, to znamená umytí kotlíku a jestli po sobě vlastně nezanechají vůbec žádné stopy, takže my pak chodíme a hledáme, kde to ohniště vlastně vůbec bylo. Celotáborovou hru tentokrát připravovali roveři, nejstarší členové oddílu ve věku od 15 do 18 let. Letos je na téma Malý princ. Vybrali jsme to, protože jsou tam dobré myšlenky, které vlastně korespondují se skautskou výchovou, si myslím. Zapojili jsme tam vlastně takové skautské dovednosti, jako jsou uzly, zdravověda, rostliny a tak dále. A obalili jsme to do toho příběhu Malého prince. Ráno máme scénku a dopis, kde se vlastně představí, co se bude ten den dít. A potom je ta etapa, kde je prostě nějaká dovednost, kterou jakoby děti chceme naučit, chceme jim ji představit, a je zabalená do toho tématu, aby to bylo trošku jako zábavnější, aby se to dětem líp dělalo. V rámci jedné z etap celotáborové hry děti museli porazit zlé hyeny a Malému princi obstarat vodu, která mu začala docházet. Bylo ovšem potřeba ji přírodním způsobem přefiltrovat. Vyhrála skupina, které se jí podařilo přefiltrovat nejvíc. Pokud jde o vaření bramboračky v kotlíku, všichni táborníci si na ní velice pochutnali. Myslím, že se nám strašně povedla, nám hrozně chutnala, kot mě tedy. My jsme měli teda jako hrozný hlad, takže nám chutnala, i když byla trošku jakoby to s trávou. Ve Stvolínkách oddíl stráví celý týden. Že jsou všichni bez mobilu, asi není potřeba dodávat. Na táboře je ale tolik aktivit, že nikomu nechybí. No, mně se tady asi nejvíc líbilo, jak jsme po sobě házeli ponožky a jak jsme vytrhávali ty baobaby. Mně se tady líbilo úplně všechno, takže já si asi nedokážu vybrat. Já jsem tady po osmí, protože jsem tady od malička a líbí se mi tady hrozně moc. Já jsem tady tak asi po pátý a taky se mi tady strašně líbí. Nejvíc mě bavilo, jak tady byl slajbák v neděli. Mě nejvíc by bylo, když tady byl slejbák a to cákali jsme v kalužích. Vedoucí Naďa Malecová si také pochvaluje spolupráci s rodiči a děkuje všem sponzorům. Určitě bych chtěla poděkovat tady teda svýmu týmu, který teda kolem sebe mám, protože ty mi opravdu pomáhají, to by jeden člověk nezvládl. Chtěla bych poděkovat rodičům, který opravdu teď poslední roky teda máme úplně skvělý. Na tábor nám maminky pečou buchty a dostali jsme spoustu sponzorských darů a odměn pro děti, a když je potřeba zajistit auto a odvoz něco někam, tak tatínkové se můžou přetrhnout. A já bych chtěla poděkovat i těm dětem, protože já jsem opravdu úplně šťastná tady v tom oddíle, jo. Takže i jim. Pokud byste se chtěli k prvnímu dívčímu oddílu připojit, dveře jsou otevřené. Ideální doba pro to začít se skautováním je mezi 6. a 8. rokem věku, ale přihlásit se do oddílu může kdokoliv. Budeme rádi úplně prostě za každého človíčka, který mezi nás přijde. Děti jsou tady opravdu jakoby takový hodně kamarádský a vůbec se nebrání jako novým dětem a hnedka je prostě mezi sebe přijmou. Náš oddíl mívá schůzky každé úterý od 4 hodin do 17:30 ve skautské klubovně. Na schůzkách už se děti vlastně učí skautské dovednosti, připravují se, a dvakrát vlastně v měsíci míváme výpravy celodenní, někdy i třeba s přespáváním, takže určitě, ať děti přijdou. Budeme jenom za to fakt rádi. Podívej se ven, jestli je krásný a prosluněnej den. Koronaviru navzdory i letos nakonec proběhne tradiční ústecký Útulek Fest. Benefiční festival na podporu zvířecích útulků v Ústeckém kraji se bude pod názvem Letní Útulek Fest 2020 konat o víkendu 7. až 8. srpna v cyklokempu Loděnice v Brně. V pátek a v sobotu k tanci i poslechu zahrají punkrockový Idio a Idio či Braigl, oblíbení Točíla, slavní UDG, legendární Znouzecnost a mnoho dalších. Navíc škola bojové lukostřelby, čajovna u Vysmátý žáby, Gája tatů, koupání a řada dalších ryze letních aktivit. Do Loděnice můžete také připout Zvaňova lodí Marie za doprovodu bluesmana Rohypnula. Letní Útulek Fest 2020 7. a 8. srpna v cyklokempu Loděnice Brna. Více na facebookové stránce Útulek Fest.